aby si s ní stál blízko. Hlavní záporák vždycky nechá hlavního hrdinu, aby ho popravil nějaký jeho henchman. Z kolika věcí se dostane ten Drake? No, ještě z dalších dvou her. Ano. Ty krávo, já lezu po stěně, ona to jumpne. O čem je tady ta hra? Střílení, exploze, dobrodružství, exotická místa, sexy prcinky, sexy prcák, ping bang bum bum bum. Dávné tajemství, pucle. I think we lost him. Never should have got you into this mess. You didn't. I got here on my own. I mean, you know, the rest of it. Oh, we knew what the stakes were. Okay, so, what do we do now? I'm going after her. Of course you are. Typical. Go after her. Flynn said something about a train. Which means they would have taken her to the rail yard. Here. Ah, z tu část si pamatuju, to za mě hrál so bratr. Past the water tower there. Nate, she pulled a gun on us. I know. She was about to pull the trigger too. They just beat her to it. It's complicated. Tady ve stučas hrál za mě bratr, protože já jsem šel na benzínku. Pamatuju. If Lazarevich finds out she double crossed him, you know what he'll do to her. Yeah, I've seen his handiwork. Then you know I don't really have much of a choice. Honor among thieves, huh? Ano, tak se jmenuje tahle hra. Teda, jenom among thieves. I sure hope you know what you're doing. I don't have the faintest idea. Ah, good to know that some things just never change. Okay, let's go. What? Oh, no, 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 no. You're not coming with me. Nate. Shut up. Okay? We have a train to catch. Jede nám vlak, baby. Where's the water tower? Kapitola 12. To catch a train. Ty vole, tahle sta část, to si pamatuju. Be careful. Jsou, no. Já ještě nemůžu střílet z billboardu, ale pak mě to nechá pozdějiš. Jo, aha, já nemám kver. Aha. Papa. Dobrý, už mám. Stejně budu muset dolů, kurva. No. Easy. Krásný šťavnatý triple kill. Do prdele, to je těžkovoděnec. Skvělý, no. Už je po všem. All clear. Kurva, jsem dobrý. Na normál. Tady si vezmu falíčka. Moment. Já musím semhle. A z toho přeskočit někam tamhle. A pak přeskočit tamhle. Pak dropnout tenhle žebřík. Udělat trojitý salto. Backnout to zpátky. Už vím. Pojď sem, Elaine, já tě vyhodím nahoru. Ty mi dropneš tu bednu. Nebo tady je ten žebřík. Jo, ty se tam dostaneš. Let's go. Perfektní. Hey,
Pěkný. Hey, look what I found. Bouchačku si klidně, jo, ta bedna nejde dropnout, ani není potřeba. A tady končíme. What's the matter? Is it locked? It's stuck. You know, I think it's blocked from the other side. I'll try to find another way around and unstuck it. Prosím, hlavně po mně teďko nezačněte střílet, děkuju. To je jako jump, ne jo? No, měl by. Ne, to... Tady odsuď. Ne? Hey, any luck with that door? Počkej, já jsem dement, ty vole, teď to můžu skočit normálně tady z téhle strany. Jenom to potřebuji přelíst. Ne, to taky nedoskočí. Kurva, kam se tady jumpuje? Já už to chápu, já jsem retardovaný. Dobrý. Skvělý, dubek. Parádička. Já rozjebu tady odsud, nemusím ani... Ale ne! Teď se to doplňuje i munici. Jsem měl 0 nábojů a mám zpátky 32 v téhle části. Ultratoxy, děkuju za 2. Děkuju. Jasně, ty to bych to měl přelíst na druhou stranu. Kurva, Krejzer na té druhé straně! Ok, dobrý. To ti už jebe. Mhm, skvělý. No, jak teď umřu. No, i když, možná. Do prdele. Dva náboje, musím trefit hlavu. Easy. O, děkuju, děkuju, to jsem přesně potřeboval. Last year model. Chystal jsi to dlouho? To je ten joke, ty vole. Stay low. Jo, tuhle tu část si pamatuju, že si ji vůbec nepamatuju. So you got a plan B? I'm working on it. There she is. Flynn's got her. Second thoughts? No. Okay. They're about to take this show on the road, so we're gonna have to move fast. Now I'm going down there alone. Nate. Wait, just listen, you never listen. Meanwhile, you're gonna go over there, snag us one of those nice looking 4x4s. 4x4s. Mm-hmm. You're gonna be the wheel man. I'll sneak in, I'll grab Chloe, you come in right behind us. With the getaway car. With the getaway car. Yep, got it. Got it? I got it. Go. Yep, I got it. Got it? Huh? Got it. Yep. Yep. You all right? Whoa. Yeah. Be careful. Ta-ta-da-da. Důležitý je začít hezky stealth, ať máme moment překvapení.
že tady celý nádraží týpků, který mě chtějí zabít, ok? Stealth je esence úspěchu. For a better look. There's the train. How the hell am I gonna get down there? There's gotta be a way out of here. Jasně, že je. Stačí naskočit semhle. No, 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 tenhle vagón. Maybe I could get this old thing moving. Přesně tak. Tohle to bude jízda. To je debil. Dobrá práce, ale vidím, že se tam blejská hodně zbraní, ty vole, který tam předtím nebyly. Protože... se to všimli všichni na stanici, no jo. Tak to ses posral. Počkej, počkej, potřebuji tu snipu. Ty vole, já musím countersnipenout dřív, jinak mi ustřelí prdel tenhle sápek. Kam až tam vyleze? Bylo by to granátek. No jistě. To ti jebe. Pojď, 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 to dáš, to dáš. Střelo do nohy. OK, tak třeba teďko do těla. OK, tak co třeba teď? Už jo, opravdu do těla. Dobrá práce. No, to se bude hodit. Tohle je poslední donát, když mi blokníš na dva dny chat, to je moc bro. Co? Tady je strašně moc, ale ta pasáž je brutální. Ale aspoň nejsou nesmrtelný zatím. Nebo nevydrží tři zásobníky. Do takové části se teprve dostaneme. To ses úplně posral. Ty píčo, tohle je Wolfenstein New Order očividně. Nádhera. Ty vole, v tomhle vlaku, to je fakt jedna velká zábava. Prosím, prosím. Se ještě vrátěj. Stopro. Lord Lucifer, díky za 50, toto je poslední donate, když mi blokuješ na dvě dny chat, to je moc bro. Já mám celou dobu ruce tady, takže to udělal, jestli ti někdo dal timeout na dva dny, tak to je jeden z moderátorů. A jestli myslíš blokovat, jako že jsem nepřečetl něco v chatu, tak sorry, hele, soustředím se na hru. Tak jako tak, já věřím svojí moc, timeout si dostal pravděpodobně z oprávněných důvodů a jestli jsem ti něco nepřečetl, tak sorry, ale...
A teďko se soustředím na hru momentálně, takže díky za 50, ale sorry, prostě nemůžeš čekat, že budu zdravit každýho. Taxi X do Prime a vítej tady. Just get me close enough to jump. Guess that answers that question. Step on it! So, how do you plan on getting her off that speeding train? I haven't thought that far ahead. Of course not. Okay, here we go. No, hold on. Almost there. Tohle bude masakr, tohlesta mise. Ve vlaku. No jasně, že bude v prvním vagónu, abych musel projít tadylesty všechny. Pro super akci. Kládeček? Kdo kurva tohle nechá na konci vagónu? Ne, neskákej nahoru, skákej. No, ok, dobře, to no. Ty to víš nejlíp. Proč mám takový pocit, že na tomhle vagónu, ale vlaku se objeví helikoptéra. Mám velice nepříjemný pocit ohledně toho. Ty vole, M4, no, ta je dobrá. Pokud si to pamatuju. A kurva. Jo, to je 100% lepší než kalak. Když se s ní trefím. Kurva! Sorry boys, just needed to punch your tickets. Pistoli jsem nechtěl. A jako sekunda, do píči. Nevím, odkud se vzal. Jak rychle přišel, tak rychle zmizel. Tak je vykopni tvrdějš. Pusy. To je kokot! Stačí, když skočíš na tu hejbající se plot. Ne? OK. Překvápko. No, nebo. Jsem čekal, že si mě všimnou tyhle ty frajeři, ale nějak na to mrdaj. Tenhle jak tedy ty vole, tohle z toho si pamatuju, to rushera s brokovnicí. Ty jsou v tom vlaku extra nebezpečný. To si ze mě děláš prd. No, tak tohle z toho bude chtít nějaký krytí, protože ten zmrt tam je začupený hodně dobře. A? Všiml jsem si něčeho? To jsem byl já, sorry. A oni lezou i na střechu, to je pěkný. On tam je totiž. Nic špatného jsem neřekl, tak se divím, ale dík, že jsi odpověděl, bro, jen si užij dobro. Je to pecka, dohrál jsem to 3x a přijít se někdy podívat na můj stream, prosím. To nemůžu slíbit, hele. To nemůžu slíbit, ale děkuju za tu 50. Víš co, ono? Nemusíš napsat nutně něco špatného, spíš jde o to, jako když to potom opakuješ, jako... Když to opakuješ xkrát v chatu, bez jakoby nějaký odpovědi, tak je jasný, že s tím tam akorát budeš
oxidovat lidi, kteří tam chtějí spamovat emoji od Adama Kajumi. Ty vole! Ne. Do prdele. To je kokot. No, musíme skočit tady, až budeme mít... Pojď. A vezmeme to z vrchu. Nebo tu dýma. Ty vole, tři náboje, skvělý. Kdo do mě ještě? Ne! Do píči, já musím jít rychle dovnitř. Ne! To je o, kurva! Ono to je znova. Moment, počkáme. Teď jdem. No, bude další. To si užiješ, píčo. To je debil. Stalo se mu to samý, co se stalo mě dvakrát. Pojď. Tyba, já to nestihnu. A jo, stihnu, dobrý. Tady máme ten tank. Kurva, ona tam je mezera mezi těma vagónama, no jasný, to není dobrý dropovat. Vyhněte se návěsidlům zavěšením ze strany vlaku. O, vážně. Ještě, že mi ta hra poradí. Ta hra sama už se transformovala na radícího Radka kvůli mýmu play. Počkáme si. Double kill. Na tebe budou potřebovat tank. Na tu tvoji prořízlou držku, kamaráde. Jo, oni jsou tady z boku dokonce teďko. Oh-oh. Pojď nahoru. Dobrý. A ještě jednou. Už tady mají to označení. To je dlouhej vlak, ty vole. Píči. A je to tady, vole. No jistě. Kolo druhé. OK, první krok. Sehnat si něco velkého, co exploduje. Nejdřív tadyhle ty čtyři frajery. Co? Ne! Kurva, vem to z téhle strany, ty opice! Oh.
nejjump. Ty vole, jako víš co ono, když pošle jednu raketu, která tě udrží na kraji a pak ještě než stíneš vylíz, tak pošle druhou. Tak jako co mám do prdele dělat, já nepřeskočím už z toho vagónu. Musí skvík za 11, děkuji. Prosím. Kurva, tenhle pojebanej, ty tam je ještě tak 80 tisíc vagónů přede mnou. Hej, jako tohle. Kurva, víc to pobíhání těch krytů. To bylo extrémně rychlý. Já se z tady jestli části nedostanu. Já je potřebuji vystřílet rychle, ale zároveň se nesmím nechat zabít. Jenže když to nebůhrá agresivně, tak mě nakonec odebe ta helikoptéra, protože to prostě nestihnu pak skákat mezi tím vagónem. Tady mám prostě koule v kleštích. Já nenávidím vrtulníky v Uncharted práce. On furt žije! Ne, ne! Je to střílí přede mě. To je novinka. Piča, zase špatný timing. O ne. Geronimo! Easy. Okay.
tři náboje, nice. Winnable. OK, vezmu tu pistoli, skočím k němu, odpálím obrokovnic. Easy. Ne, ne! Pojď. Stačí se jenom trefit. To je první. Má jich potřeba trošku víc, protože vrtulníky v Uncharted jsou kurevský. OP. Dobrý, furt žiju. Směju se tomu maniakálně. Směju se tomu maniakálně, neboť nemůžu stále uvěřit tomu, že žiju. Riskuju tady svůj život každý den. Nic jiného než smích mi nezbývá. Sniperky, což tady jsou. Co? No to se, on je tady, on je hnedka tady cápek s brokou. Fuck my ass. Může mít kolik plátů, může mít kolik plátů chce, jakmile ho kopneš do koulí. Jakmile ho kopneš do koulí, tak je to nic taky, jo. Epic Hero, díky za 200 korun, díky moc, šéfe. Tady bude zase nějaká píčovina, co mě sklepne. Ty vole, ty vole, ty vole! On umřel ještě předtím, než dopadnu. Tady to je moc dlouhý, ty vagóny, a není tam zase secret, proto je tam ta sniperka. Nebo muset střelit na dálku, protože mě jinak stihnou rozjebat, než tam doběhnu. Musel jít po boku. Jedno z toho. Surprise, motherfucker. Jestli to bude chtít stealth. Kam, ten vlak je brutální. A to furt není konec, já budu tak vymalděnej v těch zasraných Himalájích, až se tam dostanu. Na těch nemrtvejch kreténech. Se z toho asi poseru. To skipnu a půjdu rovnou na trojku. Cápek má nějak přesnou mušku na to, že ten vlak tady skáče nahoru a dolů a nahoru a dolů a nahoru a dolů. Jak nějaká typka z vejšky na PR-u po party, jebeti. Jak může kurva mít tak dobrý aim. Oh no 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 no. Dobrý. Ne! Já to slyším. Okay. Co?
Aha, klasicky ještě jeden za mnou. To je solidní rozkopnutí. Ty vole, jsem se leze jenom kvůli tomu, aby si vzal ten kolektibl, jo? Očividně, hej! Počkej, musí vyskočit nějak. Který okno? No, nebo takhle. Aaaa, už jsme blízko. Už je zasněží, no. Kurva, tenhle sápek. Na AKáčko, poslední dva náboje do snajperky, s tím už hovno udělám. Vím, že jsi na té střeše, ty dobytku. Myslím na tebe. Kolik ještě vagónů? To si děláš prdel! Ty vole, co pak je ten vlak nekonečnej? No, je no. Ne. Jak v tom obleku vůbec může stát na tom vlaku, kurva? Tam by stačilo, aby se převrátil a nemá šanci to vyrovnat s takovou těžkou výbavou. Omrdej mě na třikrát, ty vole. Ne, mrdat na čtyřikrát ze všech světových stran mě zrovna vem. Klouže, viď? Papá. Tak, tu máme jednoho. Tu dýku si vezmu zpátky, ty svině. Jasně, samozřejmě, vole, když prohraje ve fairovém fightu, tak kdo se nevrátí? Souhlasím, bratře. Ty píčo, no tak teď to bude férový. Já musím switchovat ještě i ty zasraný vehikly, protože on mi ten jeden odpálí, to je děvka.
Damn, son. O ne, o ne. Špatný, špatná strana krytí. Mám ještě granát. Ideální situace na něj. Jak ten těžko hodně s tím dojde, tak to je takový kokot. Hodnej kluk. Ty vole, oh shit. Cápek, co má bicáky venku, pozor. Abby alert. Jasný. Do vagónu, kde mám jediný krytí, tak musím přiběhnout k němu, mi mrdne granát. To je prostě píčus. Ty hovado. No. Ne! To je prase, já to nestíh svičnout. Skurvy syn jeden zasraný. Já musím jít zpátky, kurva, k těm dveřím, až to bude házet. Ne k němu, tam to bude nebezpečnější. Prostě rašuje. Ty kokot! Tenhle cápek, ty vole, to je mašina. Tak Joel v Last of Us jedničce, než vyměknul ve dvojce. Já to mrdám. Já budu muset rašnout, ale pak ho odjebat tou brokou, protože... Nějak ho nezastavím. Tenhle fight je tak na píču. A to je kvůli té aréně, no. Málo prostoru. Prosím, chcípni! To není možný! Ten cápek nemá už ani helmu, dostane 4 skurvený broky do toho ksichtu a stejně mi dá dělíčko. Kdyby ti? Who is this guy? Kámo... Co je tenhle cápek zač, ty vole? Hail to the king, baby. Ne, mám kam. Ovečkej, on to hodil mimo. To je taková sračka. Little big surprise, díky za 20 měsíců, díky. Tohle nejde udělat, já fakt nevím kam, jako... Jakom by prdele mám rašovat, když on mi nablízko dá jedna jedničku. Estebane, díky za Prime Sabane, zapomeň si zvednout svůj Prime loot do Fortniteu, nebo někam. To je taková mrtka, já mám stun z toho granátu, on přijde a dobuší mě. No, on mě nemusel dobušit teď, prostě mě rozstřílel na sračku.
Tak potřeba nějaký granát ideálně na něj v té situaci. To je God Gamer tohle, ty vole, on prostě drží ty vole ten... Dáme CRUSHING obtížnost hojšu LULLULLULL. Kdyby šli házet zpátky granáty, tak by to bylo o dost jednodušší, podle mě. Hej, kurva, kde se tady jako mám prostě krejt? Nejde rozstřílet to okno? Ne. Já fakt nechápu tadyhle, tyhle, jaký je trik na tadyhle toho zmrda. Trik je pošetřit si granáty a pak ho zaspamovat, nebo nevím. Nestává ani žádný stagger, když ho trefíš brokovnicí z půl metru, ty vole. Musím pak zaběhnout zpátky, krejce. Přijde ke mně, jak mě zabije. Když odskočím z toho krytu, abych by mě nezabil pěstí, tak mě dostřílí, protože už jsem šedej v té lesní části. Zůstaň tam, ty kundo. To je debil, kámo, ono stačí vypnout ve vole quick time skriptovaným eventu, když musím dáš tu helmu, no to mě poser. To mohlo navázat automaticky nějak do týrvačky, aby to bylo trošku jako líp pochopitelný. Že se opravdu nedá ustřílet. Já jsem věděl, že to okno jde rozbít. Save my ass again. You all right? Get off the train, mate. What are you talking about? You have any idea what I've been through? I never asked for any of your bloody heroics. Chloe, come on, we don't have time for this. You're right. So get off the train while you still can. And leave you with them. You made your choice. What did you expect me to do? I expected you to have my back. I had your back. How could you possibly with the other two on yours? Well, good luck with Flynn. We deserve each other. You know, I can't believe... You just don't know when to quit, do you? What? No witty remark? Nothing clever to say? I don't. No! Oh, no, you don't! Stop. Just let him go. Put him out of his misery! Jsme zpátky na začátku. Fuck, here we go again. John, you're the hero. Rescue Chloe. Brilliant.
Ty vole, to musím opravdu hrát znova, zase jsme mě už, to už bylo v intru. Ale chápu, je to pěkná scéna, takže tady máte ještě repete. Kdyby vás omrzela, teda kdyby se vám začalo stýskat. Not easier just to let go. Come on. How about a break? You gotta be the big hero, don't you? Mm-hmm. Yeah. Whoa!